ich hast du da schon mehr so mein Gefühl und es sind da das Hello na crazy teď už je to na bílé stíně, takže odejď, kdo se hece, takže to byla poslední si jenom tady nějaký dům. Dům, tak může. Tohle je crazy server. Tady máme Gun Panther. Máme to tady Panther. Tady je jedna věc, tak já vysněl. No, další. Jsou tři, jo. Tři, je za čtyři. Žikům poprosit na ten dům. Žáj, tady udělám. To zapomněl. Jak já můžu dát se, tak musím na to je tam, tak jo. Nebo že je tím ten server. Asi ne. Je se osvětit. Co by málo domů. No to nic nevím. Měla být ještě stanice. Tady už ty stanice to myslím, že už věci. Ale když se tady jsem, tady nedáš tu mi. No. Takže tak, pokud chcete, tak můžete. Takže jo, já musím si mě bojí na ten celý smysl. Jenže já se takhle se zapínám, no. Taky možnost. Takže ho uvidíme si takhle zatím. Čus. Tomorrow is a